Naše zahrada se může pochlubit i chovem tárů himalajských ve velmi krásném a celkem přirozeném výběhu. Jsou to zvířata, která žijí ve vysokých nadmořských výškách, skoro až 3000 metrů nad mořem, a jsou velmi bázlivá, takže je málo kdy je možné je spatřit. Táři mají velmi dobře přizpůsobené nohy, spíš konkrétně kopítka, která mají pružná a měkká, ale ze zhora tvrdá, takže oni nemají problémy se pohybovat po těch skalách. Obvyklou potravou táru je tráva, různé bylinky, kořínky, listí, takže my se snažíme jim nabízet větve s listím, ale milujou i kůru, takže za tou jsou ochotní slézt z těch skal dolů a pochutnat si na těch dobrotách, které jim dáváme. My máme stádečko, které činí 13 členů. Ve vodě je samec Hubert, my mu říkáme Fešák Hubert, protože je to velice pěkný samec. Letos se nám narodili 3 mláďata a každý rok teda má mláďata. Teď na podzim, konkrétně v listopadu, probíhá u táru říje a to je nejhezčí období, kdy se samec tára vybarvuje, aby dobře imponoval samicím. Jeho zbarvení je čokoládově hnědé a má krásnou světlou hřívu, kterou by se mohl pochlubit i zase medvěd.